Zavolně šahy. To je dobrý, jo. Dobrý. Tak. Myslím, tolik hejbat. Svatební nápojový lístek. A teď jsme se připí, tady dostanete tak řek, že takhle vyberte si. Já začnu tady od sebe. Tak, teďko kluci ze nevěste s manželou. Ale kluci, zkus vyskočit. Počkej, já řeknu. Ne, já to musím učit já. Ale já nechci být tady na háji. Raz, dva, tři. Tak ten bude pro nás, tady ten kousek. Vem si klobouček. Ne, ne. Tak komu ten první? Horní a spodní jsou tmavý, takže vždy se počkejte na střední patro, jo? Polosvětlí nemá. Thank you.
společné cestě životem vám přijí Tetra, Libor, Tereska a Karolínka Němečkovi. Kaškám za jednoho kluku, který za to tak stál.